Asix, Egel, Nimbus 25. Po dlouhé době se vracím k Asixům, protože jsem slyšel jen ta nejlepší doporučení. Takže pojďme je společně rozbalit. Já jsem Radko Žušník z běžeckého klubu Prostě běž a pojďme si je společně proběhnout. První proběhnutí. Asics Nimbus Gel 25. Kategorie. Mimořádně tlumivé, pohodlné a myslím si, že hodné pro to zdravé běhání. Probereme podrážku, kde je ten ikonický tlumící gel, probereme svrček, probereme společně pohodlí, probereme úplně vše, co se týká těchto fantastických Asicsů. Určitě vydrž až na závěr tohoto videa a zvaž, že se staneš členem naší běžecké komunity, našeho běžeckého klubu Prostě běž tady dole, protože stát se členem běžeckého klubu Prostě běž se ti běžecky jen vyplatí. Jsou to velkoobjemové boty, klasické silničky, které neužiješ v terénu, ale na silnici ti udělají fantastickou službu, co se týče tvých kloubů, co se týče tvého zdraví a co se týče tlumení. Jsou trošičku těžší jako vždycky objemovky. U těch mužských verzí se uvádí 300, tyhle jsou 47, tak ty jsou přes 300 gramů. Ženské menší mají potom 260 a 270 gramů. Pojďme postupně probrat podrážku, které jsou narvané technologiemi. Pojďme se podívat na svršek, který je právě, jak jsme říkali, už několikrát pohodlný a některé speciální vychytávky. Podrážka, když se podíváme, tato speciální podrážka, která právě není určená na terénní běh, ale na silnici, fantastické rozložení dopadu váhy, takže znovu opět tlumení. Tato část barevná má v sobě technologii EHAR Plus, jestli si dobře vzpomínám, která prý vydrží podstatně déle a je lehčí. Nemůžu posoudit, protože opravdu zatím naběháno jen málo kilometrů. Jinak co se týče gelu, který je tou klasikou v rámci Asicsu, tak ten je v této botě, v této části uvnitř té pěny a právě Asicsový gel je tím zázrakem, který přináší to tlumení a právě ty boty mají vždycky napsáno gel. Není to nějaký marketingový trik, ale opravdu obsahují specifický tlumící gel, který společnost Asics vyvinula před mnoha a mnoha lety. A já jsem se k těmto Asicsům vrátil po dlouhých a dlouhých letech. A je vidět, že nejsem sám, protože i tady ve Stromovce, v pražské Stromovce, nad rámec tohoto natáčení jsem potkal jednoho kamaráda, kterého jsem 4 roky neviděl. Tak to máme takové vlastně setkání po letech. Vlastně, jo? Po kolika, tak po 4? Po 4 letech jsme se naposledy viděli. To je hlavní trenér Vysočiny v podstatě, je to tak. No, po hlavní. Máme tam Jirku Brichtu, máme tam oddíl jako nový výbor, 200 dětí, je to tam úplně vynikající, teď závody děláme. Jo. Každý úterý máme trénink, to nás s staršíma dětskama chodí na trénu 50-60. Jako, my jsme vlastně spolu otvírali nový stadion v uvozovkách, že jo? To je tak opravdu ty 4 roky, že? Jo. No, a hele, tak se tady řeším v podstatě dneska to, že testuju Asicsy boty. A v podstatě můj kamarád, kterého jsem viděl 4 roky, profesionální běžec, celoživotní fanda atletiky, tady přišel a podívejte se na boty, jaký má. A dobrý, nemůžu si je vynachválit. Chodím v nich i v to, chodím, běhám v ponožkách bez ponožek, úplně perfektní, nebolí mě z toho nikdy nohy. Mám asi 2. rok, jako jo. Jsem v hodně naběhal. Já jsem to možná říkal v několika videích, já jsem vlastně v Asicsech začínal před 10 lety v tom středním věku běhat a taky se mi tam líbila ta technologie tlumení, to znamená, že jsou to zdravé boty, nebo zdravější boty.
necítíš nějakou únavu v tom nic. Jako. No a teď? A teď se k ním vracím a uvidím, jaké vlastně jsou. Nemůžu se vynachválit. Právě toto na běhání miluji. Nikdy nevíte, koho při výbězích potkáte. Pojďme zpátky do hodnocení těchto krásných bílých bot, který výrobce dodává v několika barevných provedeních, jak pánské, tak dámské. Co se týče hodnocení podrážky, tak technologií EHAR, která by měla vydržet a která je protiskluzová při dešti, jsme probrali. Pojďme do gelu, který je skrytý uvnitř této podrážky v patní části. Pure gel, klasický Asicsový gel, který byl vyvinut před mnoha a mnoha lety a je tím tajemstvím toho fantastického zdravého tlumení a běhání v botách Asics. Výrobce v tomto případě uvádí, že samotný gel je o 60% měkčí a opravdu, když dopadáte, i když si obouváte, tak máte pocit, jako byste běželi opravdu pohodlných, já to řeknu, papučích. Ale nestrácíte potom energii při samotném odrazu. Ten gel je umístěn v patní části, jak jsem zmínil, v takové pěně, která je odlehčená, jmenuje se FF Blast, jestli si dobře vzpomínám, která právě způsobuje to, že při odrazu, abyste neměli ztrácet energii. Takže podrážku máme za sebou, pojďme na samotný svršek. Technické zpracování na jedničku, nemám žádnou výhradu. Vynikající je tady ta v podstatě, řekněme, vnější ponožka, která opravdu hned od toho prvního obutí způsobí to, že máte pocit, jako byste běhali od jak živa. Jazyk bez větších problémů obemkne nohu. Asicsy jsou známé tím, že mají trošku širší přední část, což je výhodné právě pro, řekněme, běžce, kteří běhají s trošičkou nadváhy nebo mají vyšší nárt, jsou velmi pohodlné. A je tady taková vychytávka, která úplně přesně nevím, jak ji nazvat. Je to taková v podstatě přidaná lžíce, se kterou v podstatě běháte, takže když si je obouváte, tak si je v podstatě na tu nohu opravdu navléknete. Napište, jak vlastně bychom měli v češtině nazvat tuhle část. Napište do komentářů. Takže závěrečné hodnocení toho prvního pocitu z těchto bot, naplněná očekávání, měl jsem opravdu velká očekávání, jsou to prostě objemovky, ve kterých vydržím určitě běhat dlouho. Uvidíme, co budou říkat po 500-600 kilometrech. Sledujte tento kanál, dejte like, protože se to dozvíte. Za malou chvíli se k těm 500-600 proběhám a dáme rychlé hodnocení, jak tyto boty fungují, co se týče technologií. Mám obavu, že co se týče barvičky, tak už tak krásné nebudou. Každopádně ale běž běhat. Prostě běž.